Nakladatelství 65. pole uvádí knihu Boba Kartouse No Future. Vezeme děti na parním stroji do virtuální reality. Předmluva Mikuláše Beka, senátora a bývalého rektora Masarykovy univerzity. Společenská debata o vzdělávání v českém prostředí posledních dekád po roce 1989 trpí celou řadou neduhů, které ostatně mají své paralely i mimo vzdělávací tématiku. Diskontinuita společensko-politického diskurzu je nejlépe reprezentována mocenskou diskontinuitou v úřadu ministra školství. Soustředění na detaily na úkor celku se pak projevuje hypertrofovanou pozorností věnovanou dílčím tématům, typu maturitní zkoušky z matematiky či inkluze na základních školách. Ve vášnivém sporu o detail se přitom obvykle zcela vytrácí kontext celkového směřování vzdělávacího systému. Výměna názorů na vzdělávání je také obvykle jen chatrně podpořena daty či fakty. Stát ani další aktéři dlouho nevěnovali pozornost systematickému mapování vzdělávací krajiny pomocí statistických šetření a sociologických výzkumů. O politikách, které by byly evidence-based, se nedá mluvit jinak než výjimečně. Nejobvyklejším argumentem bývá vlastní zkušenost opepřená na nejvýš zprostředkovanou zkušeností vlastních dětí. A v oblasti vzdělávání, v českém případě, výrazně selhalo také akademické prostředí. Univerzitní katedry pedagogiky se uzavřely v hodnotově neutrálním světě, zkoumání základních pojmů a minulých vzdělávacích koncepcí, případně repetitivním empirickém bádání o vnitřním prostředí školy. Do společenské, mediálně zprostředkované debaty o směřování vzdělávacího systému nepřispěli prakticky vůbec. Za zásadnější příspěvky do rozpravy o vzdělávání a fungování školství tak vděčíme spíše některým sociologům, kteří se poctivě zabývají zejména vztahem mezi vzděláním a sociální mobilitou. Zcela pak v českém prostředí chybí vymezení základních cílů vzdělávací politiky, které by bylo skutečně osvojeno a uskutečňováno politickými aktéry. Sice vznikly početné koncepce, strategie a bílé knihy, ty však prakticky nikdy nebyly akceptovány a realizovány politickými stranami, které se podílely na vládě. Volební programy politických stran se již dlouho spokojují s banálními formulacemi o podpoře vzdělání či odmítání školného. Významné a do praktických kroků převoditelné cíle vzdělávací politiky je však těžko nalézt. Dlouhodobý nezájem české polistopadové politiky o vzdělávání kontrastuje příkřes rolí, již vzdělávání a školství hrálo v politickém programu České národní emancipace v 19. a první polovině 20. století. Budování českého snu o společnosti v níž by český rodilý mluvčí nebyl diskriminován ve světě úřední Němčiny a měl otevřenou cestu do všech pater společenské hierarchie, považovalo péči o školství za alfu i omegu národní politiky. Je škoda, že se tento prioritní národní zájem nepodařilo transformovat do nové podoby poté, kdy se český sen uskutečnil v podobě etnicky homogenního českého státu. Neboť místní konkurenci českých Němců nahradili v globalizovaném světě jiné výzvy a rizika, jejichž úspěšné zvládnutí klade na vzdělávací systém nové požadavky na změny. A předpokladem úspěšných změn je společenská a politická debata, která je schopna artikulovat cíle a politické nástroje jejich uskutečňování s většinovou podporou. Bob Kartous tak vstupuje svou knihou do málo obsazeného prostoru mezi politikou, vědou a když promine také eschatologií. Tomu odpovídá tvar rozsáhlého eseje, který se svižně pohybuje mezi žánry, jejichž svorníkem je autorova osobní a živá zkušenost. Text je svědectvím o tom, co autor dlouhodobě se pohybující v prostředí vzdělávacích think tanků přečetl, prožil, promyslel i procítil. Je svědectvím o nadějích, zklamáních i hněvu, který prožívá ten, komu záleží nejen na vzdělávací dráze vlastní a vlastních dětí, ale také na otevření šancí pro ostatní. Osobní, ostře subjektivní perspektiva je předností takového pokusu o oživení debaty o vzdělávání u nás. Při četbě textu je čtenář přímo vtahován do dialogu s autorem, s nímž mnohdy souhlasí a mnohdy také rázně nesouhlasí. Má chuť na místě s autorem polemizovat. Já sám na základě vlastní zkušenosti například vidím vzdělávací instituce méně černobíle. Škola pro mě není buď nástrojem vštěpování disciplíny, anebo cestou k participativní emancipaci. Pro mě. Na základě mé studentské a profesní zkušenosti jsou instituce spíše polem, na němž probíhá spor a soutěž mnoha aktérů. Polem, které je bohatě členěno, na němž se i v jedné škole střetávají různé vzory, ideály a cíle zastupované jednotlivými učiteli. Stát se svými deklarovanými cíly také nikdy, podle mého názoru, neměl úplnou kontrolu nad tím, co se ve školách odehrává. Ani v autoritativních režimech, kterými naše země prošla. A nezdílím víru v to, že naše doba je právě ta vyvolená či prokletá, která prožívá nejrychlejší tempo změn v lidské historii. Jako historik 19. století bych spíše řekl, že v dějinách se střídají období rychlejších změn či diskontinuit s klidnějšími. Osobně jsem přesvědčen, že změny každodennosti, které prožívali lidé v polovině 19. století s nástupem průmyslu, občanských práv, medicíny a techniky, byly možná radikálnější než tempo, kterým střídá jedna inovace mobilního telefonu nebo sociálních sítí druhou. Ale pozvání k dialogu je vlastně podstatou a cílem tohoto textu. Autor nás chce vtáhnout do vášnivé rozpravy a sporu o věc, na které jemu a mnohým z nás záleží. Do rozpravy o vzdělávání, které by vedlo ke vzdělání, nikoliv k ideokracii. Předmluva ekonoma Tomáše Sedláčka. Pokud existuje nějaká schoda mezi ekonomy, v teorii i v náhledu na praktickou hospodářskou politiku, pak v pohledu na důležitost vzdělávání. Je mnoho věcí, na kterých se neschodneme, a je to dobře. Četnost neschod nasvědčuje živosti oboru, ale v tématu dlouhodobé prosperity národa panuje vzácná schoda. Jejím klíčem je vzdělanost. Přesto to nejede vlak. Neexistují žádné koleje do zdárné budoucnosti, které by uměly přeskočit vzdělání. Knihu Boba Kartouse lze považovat za zdvižený prst, který v českém kontextu schrnuje, možná poslední, varování českému národu. Svět ujíždí do postmateriálního stavu. A na Českou republiku nikdo nikde čekat nebude. V dobách tak ekonomicky štědrých, jako je ta naše, je ideální dělat reformy, které odkládáme 30 let. Komunismus neodešel na jednou a ze všech polí. Třeba z bankovnictví odešel až na přelomu tisíciletí, kdy došlo k jeho privatizaci. Z důchodového systému neodešel dodnes. Držíme rekord v spoléhání se na stát, co se příjmu v důchodu týče a školství? Kdy jsme měli poslední debatu nad tím, jak v zemi Jana Ámose Komenského reformovat vzdělávání tak, aby vypadalo k světu 21. století? U České republiky není nikde psáno, že budeme dědičně patřit k progresivnímu západu. V našem vínku máme oboje. Byli jsme na špici světa. Hus, Komenský, První republika. I jsme se propadali pod průměr. Bílá hora, sebezničující komunismus. Ti největší z naší historie, Hus, Komenský, Masaryk, si nás představovali jako vzorový národ. Národ hodný následování. Národ, který má svého závidění hodného a nezaměnitelného ducha. Spirit. Ani Masaryk zakladatel nechtěl založit národ pro národ. Stát pro stát, jen tak aby byl národ národem a stát státem, ale aby náš stát za něco stál v očích světa. Aby náš národ byl víc než jen pokračující rod. Masaryk viděl smysl našeho národa nikoli v sobě samotném, ale pro něco vyššího. Národ jako lid směřující. A to něco vyššího byl cíl lidskosti, humanity, vzdělanosti. Historie našeho národa nám určila místo, kde si mezi. Musíme na sobě neustále pracovat, abychom se nepropadali. Spolu s Komenským a Masarykem vidím svoji zemi jako vzdělávací špičku světa. Zemi učící se novému, zemi hlubokých, vzdělaných a hloubavých lidí. Spolu s Havlem mi nedělá problém představit si vysokoškolsky vzdělaného prodavače v řeznictví, řemeslníka, který své řemeslo ovládá natolik, že není jen fachidiotem utahujícím a povolujícím šrouby, ale člověkem, který svůj obor posouvá dál. Zamýšlí se nad prací svých rukou, protože je právě vzdělaný. A též vzdělání jen nepřijímá, ale vytváří nebere vzdělání jako něco, co bylo kdysi na přelomu mládí ukončeno oznámkovaným diplomem informací, z nichž drtivou většinu zapomněl, ale jako životní styl. K tomuto ideálu máme ovšem daleko. Též by se dalo říct, že v systému vzdělávání se u nás za posledních 30 let nic oslnivého ani světového nestalo. Co s tím? Čekání na stát je v našem případě jako čekání na Godota. Vždyť se podívejte. Vládne nám již celkem dlouho extrémně průbojný podnikatel a ani snadnost podnikání se u nás za jeho vlády nikam moc neposunula. A že máme, co se týče zbytečné byrokracie, skutečně co dohánět. Zkrátka, naučte se učit sami. Nikdo to za vás a vaše děti neudělá. Pokud nechcete čekat, jak daleko do nového století vaše děti a vy sami dojedete na parním stroji, začněte si platit za vzdělávání. I zde máme jako Češi smutný rekord. Za vzdělávání platíme nejméně široko daleko. Za to alkohol a jídlo mají v našem žebříčku rekordně čelní místa. Jistě. Chápu volání po řemeslnické práci a uchování jakési rustikální idylky práce rukama. Ale řemeslníků byl nedostatek vždy. I za dob komunismu, pokud si vzpomenete. Museli se podplácet, předcházet, na vše se čekalo. Špatná dostupnost řemeslné práce zdá se být i mezinárodní konstantou, soudě podle mnohých debat, které za můj život mé uši vyslechly. S tím se asi nedá nic dělat. Ale cíleně plánovat pro svůj národ řemeslnou budoucnost bez hlubšího vzdělání je něco asi tak hloupého, jako učit budoucí generaci dětí excelovat v řízení taxíků. To je přeci také manuální práce. Akorát všichni tušíme, že během několika let bude lidských drožkářů potřeba asi tolik, jako dnes pod koních. Nebo spíš lidí, kteří umějí ovládat parní stroje. Snad nejznámější a nejproduktivnější ekonom světa, Joseph Stiglitz, dochází ve své několika setstránkové knize ke stejnému závěru. Jediná cesta k prosperitě je učící se společnost. Přitom teorie a praxe se nevylučuje. Vzdělaný taxikář, umějící jazyky a dobře komunikující s lidmi si hravě najde jiné uplatnění, až stroje nahradí tu část lidské práce, která je na ně dedikovatelná. Není nic praktičtějšího než dobrá teorie, říkal můj oblíbený profesor. Kdo rozumí smyslu, filozofii a teorii daní, konkrétní a praktický ten či onen účetní program se doučí používat hravě. Opačně to tak snadné není. Buď budeme společnost vzdělání nebo dělání. A kdo nechce marně čekat na reformy školství, ví, že nejlepší věc na světě je reformovat sebe. Být vzdělanějším, hlubším, sečtělejším, moudřejším, pronikavějším člověkem. Snad vám tato kniha padne do ruky stejně dobře jako mě. Úvod k budoucnosti. Čím rychleji se budoucnost stává přítomností, tím méně jsme schopni říct, co přijde v budoucnosti. Paradox? Nikoliv. Mnohost nepředpokládatelných změn, černých labutí, na které upozorňuje Nikolas Nasim Taleb ve svých knihách, vytváří prostředí náročné na neustálou aktualizaci, update, upgrade. Lidská společnost není na takové tempo historicky připravena. Možná dokonce ani nejsme jako lidský druh schopni do nekonečna zrychlovat vlastní filogenezi, byť jsme se v průběhu mnoha desítek tisíců let rozvoje civilizace naučili ji trochu ovlivňovat a trochu řídit. A možná toho schopni jsme, ale ne za udržení rovných podmínek, jak to předpokládá dnešní pojetí lidských práv, ve které věříme a za které někteří z nás aktivně bojujeme. Možná se naše budoucnost bude odehrávat podle chmurného scénáře. Máme k tomu nakročeno. V roce 1902 natočil Georges Melie na motivy románu Žila Verna první vědecko-fantastický film Cesta na měsíc. Je to úžasné dílo, nejen z hlediska rozvoje filmařství. Ukazuje, jaké měli lidé před pouhými stolety představy o budoucnosti jaké měli představy o té části reality, kterou sice mohli vnímat, jako je třeba vesmírné těleso, ale nemohli ji přesně popsat. A jak si představovali, že bude budoucnost probíhat, co přinese, co se v ní odehraje. Tehdy ještě s velkou dávkou nádherné poetičnosti, do které se filmařům podařilo zabalit koloniální narrativ o dobývání dalších a dalších světů byť už ne na planetě Zemi. Realita, jak víme, je mnohem prozaičtější a chladnější. Ve snové měsíční krajině neží rostodivná stvoření, která se při úderu deštníkem rozplynou v obláček kouře. Měsíc je z hlediska života, jak jej známe, mrtvé vesmírné těleso. Možnost dneška konfrontovat vrneovské představy s následnou realitou zřejmě vedla k tomu, že o budoucnosti přemýšlíme daleko méně poeticky a s daleko realističtějšími obavami. Dva pozoruhodné filmy, Gataka a Ona, ukazují svět budoucnosti proměněné technologiemi. První představuje přísně kastovní společnost, v níž není možné na cestě za životním snem obejít genetické testy. Odmala jsme uvězněni v kategorii dané genetickou predispozicí. V tomto filmu se hlavní hrdina ještě alespoň vzepře osudu a jako v klasickém odiseovském dramatu se s ním pěkně popere. Za to ve filmu Ona už je hlavní hrdina prostě jen vystaven skutečnosti, že technologie, která vstoupila do jeho života, jej dokonale ovládá a není možné se s tím vypořádat jinak než naprostou rezignací. Technologie, která pronikla do nejintimnějších zákoutí našich životů, vítězí a ani to jí nestačí. Vlastně už nás, obyčejné, nedokonalé, vysoce omezené a smrtelné lidi, k ničemu nepotřebuje. Čím méně je pro nás budoucnost vzdálená a čím méně poznatelná, tím více se obáváme toho, co přijde. Už totiž nejde o sny přetavené do příběhů, jež jsou našemu světu vzdálené a o nich živíme, že se nás netýkají. Jde o představy, které pracují s vysoce reálnými scénáři vývoje světa. V němž se my a naši blízcí brzy ocitneme. Nebo v něm už možná jsme. Jen jsme si to ještě nedokázali uvědomit. Děsí nás to. Někoho to dokonce děsí natolik, že se před hrůzami budoucnosti, jež se odehrávají v jeho hlavě, raději otočí a hledí opačným směrem. Zpět do minulosti která nabízí konejšivou iluzi o světě, je muž bylo možno porozumět, jejíž bylo možné uchopit a dostatečně ovládnout, v němž bylo možné žít s uspokojující mírou jistoty. Tento strach z budoucnosti je tak silný, že vyvolává silné retrotopní politické proudy, které v některých společnostech dokázaly převřít moc a snaží se pošetilé nápady realizovat. Je to nebezpečí, které nás ohrožuje víc než relevantní hrozby, před nimiž společnost a lidstvo jako takové stojí. Pokud rezignujeme na to, že jsme schopni najít řešení a otočíme se zpět do minulosti, pak pám Bůh s námi. No future už nebude jen výkřik frustrovaných teenagerů ze sociálně vykořeněného prostředí, ale poslední slabožský vzdech lidstva nad vlastním potomstvem. Nad potomstvem, které stále alibisticky posíláme do škol, aby se připravovalo na budoucnost, nad níž jsme kvůli vlastní neschopnosti zlomili hůl. Úvod ke vzdělávání. Nevěřní komu, komu je přes 30. Přitom všichni, jimž je přes 30, mluví o vzdělávání. Pořád. A až na výjimky se nemohou ve svých dilematech dobrat kloudného rozřešení. A nebo jsou si naopak s bohorovností jelimanů jistě vším. Když posloucháte rozhovor dvou rodičů, během několika minut se dostanou ke vzdělávání dětí. Většinou to není téma, kterým by začínali, ale zákonitě u něj skončí. Zkuste zapříst rozhovor někde v kavárně s lidmi, kteří mají děti. A měřte si čas. O vzdělávání se ale mluví také v OSN, OECD, na Světovém ekonomickém fóru, v analýzách McKinsey a Světové banky. O vzdělávání se mluví na konferencích vzdělávání věnovaných i na těch, které se zaobírají úplně jinými tématy, na setkáních průmyslníků, akademiků, odborníků na bezpečnost, média i mezinárodní vztahy. Většinou ho najdete ve znepokojivých závěrech a důrazných doporučeních. Nejlepší TEDx přednášky jsou o vzdělávání. O vzdělávání se opírají i politické programy. Takřka vždy ho najdete jako jednu z hlavních priorit. Bez výjimek. Pro pravicové, středové i levicové strany, dokonce i pro strany ideologicky neurčité, má vzdělávání v programu své místo. Neboť není normální o vzdělávání nehovořit. Ani populisté, dokonce ani extremisté by si nedovolili tvrdit, že vzdělávání není důležité, byť většinou mají své ráznou představu o jeho povaze. To je vlastně skvělé, pokud vezmeme v úvahu, že i v médiích se mluví velmi často o vzdělávání. Dalo by se předpokládat, že jde o jakýsi středobod společenské diskuse a že mu tedy bude věnována eminentní péče. Že vzdělávání bude dominovat veřejným i rodinným rozpočtům a že k jeho rozvoji budou přitahovány nejlepší mozky a nejvýkonnější společenské struktury. Ale ono to tak není. Alespoň ne v České republice. Přestože na vzdělávání může postavit svoji budoucnost. Případně svou ignorancí pohřbít. Problém spočívá v tom, že nikdo neví, co vlastně má vzdělávání přesně způsobit. Jestliže totiž nevíme, co přesně má být účelem vzdělávání, pak se těžko dohodneme na tom, jak má takové vzdělávání vlastně vypadat. Je třeba si uvědomit, že to, co dnes, v postupujícím 21. století, v době rychlého prorůstání digitální dimenze do našeho fyzického i metafyzického bytí nazýváme vzděláváním. Stále jede na parní pohon 19. století. Vytváříme sice strategie k rozvoji vzdělávání, nicméně skutečnost je jinde. Je pevně usazená v základech naší národní kultury. A jakákoliv národní kultura, má v sobě pevně zakořeněny určité hodnoty a na nich postavené konstrukty. Jako třeba, co to je škola. Nějaké strategie v prostředí, v němž je nikdo za strategie vážně nepovažuje, nelze naplňovat. Ve skutečnosti jsou trochu na obtíž, a každá další je více či méně předem prohraný pokus. Vládne minulost, která jakoukoliv strategii a racionalitu elegantně smázne silou sebezáchovného půdu vztahovat se k moudrosti předků, k mýtům a jejich konejšivé iluzi o tom, že vše má řád a poznaný smysl. Škola, kamená ochránkyně hodnot, na nichž byl vystavěn její společenský smysl, se ve společnosti narušované po celé 20. století společenskými rozvraty Utíká k minulosti více než jakákoliv finá společenská instituce. Snad dokonce více než populistická politika. Máme velký problém. Předpokládejme, že vzdělávání by mělo připravovat na budoucnost. Ani na tom ale nejsme schopni se shodnout. A pod tíhou paradigmatu nejlepší škola byla, když jsem byl malý pod tlakem partikulárních ekonomických zájmů, jež vnímají vzdělávání jako prerekvizitu k tomu být poslušným a schopným zaměstnancem ve službách stávajících vlastníků. A v situaci, kdy je velká část společnosti spokojena, aniž by přesně věděla proč, máme jen malou šanci na to, že bychom dosáhli koncenzu. Na tož, že bychom pak začali jednat. Zkusme to sformulovat alespoň zde. Zkusme se podívat, v jakém světě to vlastně žijeme. Čím pro nás a naše děti je a čím by pro nás mohl být. Je-li vzdělávání, pardon, předně výchova a poté až vzdělávání nástrojem k jeho uchopení, nutně potřebujeme takový instrument, který to zvládne. Protože poslat děti na parním stroji do virtuální reality je prostě blbé a nezodpovědné. Přísně osobní svědectví o stavu světa. Některé filozofické přístupy, poplatné starořeckému odkazu Platónovu, považují ideje za cosi svébytného a jsoucího jaksi mimo nás, mimo entity zatížené pozemskou existencí. Jako plebejec, vyrostlý v přísně materialistickém světě dirigovaném ekonomickými kormidelníky tankeru spotřeba, jsem tomuto přístupu přeci jen poněkud vzdálen. Za každou ideou naopak nutně potřebuji najít také její předivo. Možná proto mě oponenti škatulkují jako marxistu a neomarxistu k mému popavení. A to předivo je nutno hledat přímo v osobnosti člověka, jenž s jakoukoliv ideou přichází. Když Sigmund Freud vyvíjel psychoanalýzu, neobešel by se bez sebezpitu. Schopnosti ponořit se hluboko do sebe, pozotvírat spoustu zavřených dveří, za kterými se nacházejí příšery našeho vlastního já. S nimi sice žijeme, ale nechceme se s nimi setkávat. Freud byl sám sobě tím nejlepším studijním materiálem, na němž ověřoval funkčnost své metody a kterým vůbec umožnil metodu objevit a pracovat s ní. Kam se na něj hrabe většina filozofů, zaklínajících do nesrozumitelnosti fakt, že prostě jen vzali věci tak, jak jsou a provedli jejich intelektuální extenzi. Neboť nebyli schopni či ochotni jít z kůží na trh, jako to udělal Sigmund Freud, či před ním Arthur Schopenhauer. Nebyli ochotní být v pravém slova smyslu radikální. Aniž bych chtěl čtenáře nudit nebo vzdalovat od tématu výchovy a vzdělávání, musím nutně nabídnout drobné představení člověka, jenž bude na následujících stránkách o vzdělávání mudrovat a poučovat. Tím spíše, že mi už je taky poměrně dlouho přes 30, což mě klasifikuje jako osobu krajně nedůvěryhodnou. Vypůjčím si k tomu úryvky ze své biografie, kterou už léta uvádím na domovských britských listech. Jelikož ve snaze popsat to jinak či lépe, bych se pouze dopouštěl plagiátorství na sobě samém. Zažil jako dítě reálný socialismus na sklonku času, který mu byl historií vymezen. Jako šťastné dítě společně s ostatními obdivoval číselníky tachometrů západněmeckých aut která se čas od času zjevovala zaparkovaná v ulicích maloměsta a dodávala světu nádech nadpřirozenosti. Žil v dosahu terestrického vysílání rakouských televizí. Takže i touto skulinou nahlížel do světa nadpřirozenosti, kterému vůbec nerozuměl. Od roku 1983 je intenzivně socializován školským systémem. Nejprve tím československým socialistickým posléze Československým federativním a v konečné fázi českým bezpříznakovým. Tato fáze socializace trvá s jistými přestávkami do současnosti. Zatím posledním dokladem o jejím průběhu je v červnu 2013 úspěšně obhájená dizertace na téma axiologie a reklamy na Fakultě sociálních věd Univerzity Karlovy. V roce 1989 ve svých 12 letech zažil jisté prozření. Zatímco ještě v říjnu téhož roku se v tehdejších sedmých třídách probírali fáze společensko-historického vývoje v dialektice narýsované budovateli komunismu a žáci byli uchváceni tím, že vlastně už jen krůček stačí k tomu postoupit na jeho nejvyšší level. Už v prosinci stejní žáci vedli rozpravy o demokracii, svobodě slova, Masarykovi a na hodinách občanské nauky zpívali Kryla. V původních osnovách socialistického školství to zahrnuto nebylo. Nicméně obojí vzdělání nám poskytoval tentýž učitel. První z mnoha paradoxů, které společenská změna, provázající celý jeho dosavadní život, přinesla. V roce 1990 se poprvé dostal do Rakouska. Šustákovce a se svačinou obdivoval Shopping City Seat ve Vídni a z Mexikoplacu si dovezl svůj první kazeťák. Svět vezdejší i svět nadpřirozený splynul v jedno. Následovala léta dokonalé iluze se hmatatelnou a odevšad příštící perspektivou šťastného vítězství pravdy a lásky nad lží a nenávistí. Soudruhy učitele vystřídali pánové a paní učitelky, což je dodnes pravděpodobně nejvýraznější změna, která se ve vzdělávání udála. Báječná léta gymnaziálního lůzra probíhala v nerušeném nic nedělání a vstřebávání hormonálně stimulovaných představ o dospělosti. Dle tehdejších záznamů archivovaných školským systémem měl nakročeno do rizikových oblastí obývaných outsidery všeho druhu. Vzdělávací systém ukotvený obsahem i étosem v tereziánských dobách, měl a stále má ve zvyku otesávat děti do krychliček odpovídajících předem stanovenému, systémově snadno manipulovatelnému tvaru. V tomto případě se to tak úplně nezdařilo. A i přes čtyři promeškané roky na gymnáziu a další dva na pomaturitní nástavbě zbyla jistá potřeba hledat jinou cestu. Zkusmo pracoval na různých místech, někdy s větším, jindy s nulovým úspěchem. Opakovaně odmítán vysokými školami, byl nakonec přijat ve svých 22 letech na několik fakult zároveň. V té době už prožíval jistou míru deziluze, kterou posilovala pochybná omezenost médií a způsob otesávání jejich produkce způsobem velmi podobným tomu, jaký je uplatňován ve školství. Během studií na vysoké škole založil rodinu. V roce 2003 se manželce Andreje a jemu narodil syn Jáchym Bohumil. V průběhu první dekády 21. století se snažil pochopit, o co v této zemi jde. Rovněž přestal pravidelně číst české noviny, protože jejich stereotypy začaly být po určité době nesnesitelné. V průběhu této změny psal stále více o tom, co dělají média v České republice špatně? V roce 2015 se mu a manželce Andreje narodil druhý syn, Mikuláš Ignác. Vzhledem k tomu, že média jsou jeho zájmem i profesí, začal v roce 2008 studovat v postgraduálním programu na Fakultě sociálních věd Univerzity Karlovy v Praze. Jako netypické husákovo dítě stále s pobavením sleduje, jak tato společnost bojuje se svým historickým dědictvím. Přestojí i přes kritické postoje, nadále fandí. Domnívá se, že má smysl vytrvale poukazovat na fakt, že skutečnost je prostě složitější. Výše uvedené nechť laskavý čtenář nevnímá jako pokus autora literární prvotiny o memoáry, nýbrž jako snahu zachytit určité historické období, které sformovalo jeho osobnost a jeho představu o světě. V němž žijeme. Respektive zachytit alespoň jednu jeho vrstvu, řekněme tu společensko-ekonomickou, z civilního pohledu běžného smrtelníka. Je nicméně třeba doplnit další vrstvu, která v předchozím autorském antre zachycena nebyla. Opět v odosobněné R formě. Někdy v polovině 90. let zažil své první opojení. Technologické všemocnosti, když brázdil ulice Kroměříže v nebezpečně sportovní škodě favorit jen o pár let starších kamarádů podnikatelů. Za tónovanými skly na zadních sedadlech trůnili den z prvních mobilních telefonů, z nějž jsme otravovali holky a předváděli jim svou civilizační dokonalost. Nedlouho poté přišel nejlepší kamarád a tehdejší nepřekonatelný vzor s prvním mobilem, který si dal skutečně nosit v kapse. Ten pocit výjimečnosti, když člověk chodil s mobilem u ucha, v sobě ještě nenesl ani stopu technologické závislosti. K níž právě permanentní konektivita a virtuální dimenze dovedla technologizovanou civilizaci, a to během pouhých pár let. V podstatě ve stejných letech začaly být počítače velmi intenzivně propojovány prostřednictvím World Wide Web. V té době si nějak zvlášť neuvědomoval význam, který to pro budoucnost světa i budoucnost jeho samotného má. Na rozdíl od několika jedinců, kteří díky svému technooptimismu a prozíravosti vybudovali skutečné ekonomické říše a zvrátili stávající globální řád peněz a moci. Teprve až s nástupem na vysokou školu a s poznáním vlastní technologické zaostalosti zažil ten pocit, že kde si mimo jeho obzory existuje nějaký nový svět, v němž už je řada lidí doma a jemuž ani v základních parametrech nerozumí. Tehdy byl ale nový svět ještě v plenkách a bylo vcelku jednoduché do digitální dimenze proniknout. Díky tomu začal chápat, v jak epochální historické době měl to štěstí či smůlu se ocitnout. Sledoval, jak technologie mění zavedené způsoby komunikace, distribuce informací a jak prostupují analogový svět? A jak těžké je pro všechny, kdo se trvávají mimo jen o pár let déle, rozšířit svou vlastní existenci i do této dimenze? A jak je naopak jednoduché či nebezpečné uvrhnout do této dimenze jakoukoliv lidskou bytost, která se ještě ani nenaučila pořádně držet rovnováhu, stolici a moč? Z opožděného následovníka technologického pokroku, se stal do značné míry trendsetrem, když se díky narůstající mobilitě a neustálé dostupnosti kohokoliv a čehokoliv bez ohledu na vzdálenost stal novodobým nomádem. Instantní dostupnost informací a zároveň takřka neomezená konektivita bez ohledu na fyzickou přítomnost v daném okamžiku vytvořili novou dimenzi. V níž se život odehrává podle jiných pravidel. Být zároveň v kanceláři a být zároveň rodičem na plný úvazek, který právě tráví čas s dítětem na hřišti, to je nepochybně osvobozující dopad, který digitální média umožnila. Stejně jako ochromila sociální vztahy a duševní rovnováhu milionů paralelitou, únavou z nestravitelného informačního nadbytku a pohlcující závislostí na digitálním společenství propojovaném sociálními sítěmi. Pak je tu ještě jedna důležitá vrstva. Tou je samotné rodičovství. Stav, který umožňuje uvažovat o výchově a vzdělávání z úplně jiné perspektivy a s úplně jinou motivací, než když o tom též mluvíme sami za sebe nebo z akademické či politické pozice. Tato vrstva v kombinaci s předchozími vytvoří konečně základní pole, na němž se v této knize mohu jako autor pohybovat. Dá se říci, že do okamžiku, kdy se dozvěděl o tom, že bude rodičem, a kdy tento fakt přijal jako svou novou roli, vlastně nebyl schopen pohnout se z komfortní kapsle, dostatečně zajišťující podmínky pro karpediem, jednotlivce bez odpovědnosti za kohokoliv dalšího. Rodičovství spouští odlišné podvědomé procesy, zejména v tom, že se středobod světa a úvah o něm přesune z já, na jinou bytost. Z hlediska evoluční přirozenosti by to tak mělo být. Důsledkem toho byla potřeba soustředit energii a potenciál k čemu si kloudnému, co má přesah a určitou společensky uznávanou hodnotu, ze které dokáží přežít krom jednotlivce i ti, kteří se na něm stali závislými. Tento přerod, spojený s úplně novou paletou priorit v novém a neobvyklém pořadí, u něj způsobil potřebu hledat způsob, jak vlastní prostředky monetizovat a zároveň si zachovat a naplňovat nepostradatelné představy o životě. Kromě elementární otázky, jak uživit, se ovšem začala otevírat další dilemata, která se týkala jeho nové role. Řada různých dílčích nejasností kroužila okolo nerovnice, kdo jsem, kým bych měl být. Neboť do určitého okamžiku je to maximálně otázka vazeb mezi jednotlivými složkami já. Okamžiku, kdy očekávání okolního světa začala reprezentovat první genetická kopie, se velmi výrazně dostala na povrch vědomí potřeba či nutnost otisku. Ve 21. století v relativně bohaté společnosti ustoupila do pozadí existenční nutnost nasytit za to dominuje potřeba genetickou stopu vytvarovat do určité podoby. Řečeno jednoduše, nastoupilo u něj vědomí, že v prvé řadě se bude muset vyrovnat sám se sebou. Od toho se bude odvíjet, jakým bude rodičem. Dopad této změny sociální role na něj měl pozoruhodné účinky. Cíle vědomost, novou motivaci, rozhodnost a významnou míru systematizace. A potřebu vytvářet vzor, který lze označit za následování hodný. Zda se mu to daří, to budou nicméně muset posoudit potomci. Tyto tři vrstvy bytí společensko-ekonomická, technologická a existenciálně rodičovská v podobě krátké životopisné vzůvky nejsou ve vztahu k tématu rozhodně samoučelné. Jejich souběh určuje základní podmínky a předpoklady, Nejen pro výchovu a vzdělávání. Vytváří základní rámec naší historické epochy. Vyzdvihují její základní charakteristiky a ukazují také na to, že i v tomto supertechnologickém a z hlediska změn turbulentním věku se stále musíme vyrovnávat s tím, že v jádru jsme živočišným druhem s determinujícími evolučními požadavky. Právě tento existenciální rozměr rozpínající se stále více jako vnitřní vesmír mezi archaickou podstatou sběrače a lovce a nároky stvoření surfujícího na globálním elektromagnetickém veletoku informací činí současnou převratnou epochu nesmírně náročnou z hlediska naplnění všech cílů. Jak těch původních, živočišných, tak těch pokročile civilizačních. Jsme na cestě k bodu singularity. Zároveň však stále plníme velmi podobné úkoly jako jiní savci. Rozmnožit se, postarat se o mladé a vytvořit jim v daném prostředí takové podmínky, aby mohli úspěšně žít, tedy nést genetickou stopu do budoucnosti. Rozdíl ovšem spočívá v tom, že tyto podmínky jsou mnohem komplexnější. A co víc, v poslední době se začaly významně proměňovat. Což nám do toho našeho savčího metrixu vnáší neuvěřitelný chaos. A my si s tím neumíme dost dobře poradit, jak si ukážeme později. Podívejme se jen na to, jakým osobním, variabilním vývojem prošel sám autor. A následně, jak neuvěřitelnou rychlostí se změnil svět během pouhých pár generací. Od